Takže zdárec lidičky, já vás vítám u posledního videjka v tomhletom roce. A chci vám strašně moc poděkovat, v tomhletom roce se stalo strašně moc věcí, jak s mým YouTube kanálem, tak v mým osobním životě. A ještě než přejdem vůbec k nějakému hraní, bude to speciál, takže podle mě to bude mít aspoň takových 20 minut na každý postavě, kterou tak aktivně hraju, si vyklikáme 100 hub. Takže doufám, že budete rádi, že to bude dobrý sledování a že to ohodnotíte palcem nahoru. A ještě než se vrhneme teda k samotnému hraní, kde jsme tady na S12, kde máme svůj největší level, tak se koukneme na nějaký statistiky. Takže za tento rok jste mé videa zhlídli 44 000x 592. Takže skoro 45 000 lehnutí za tento rok na videích, což je úplně úžasný. Dali jste přes 3708 lajků, 680 dislajků, napsali jste přes 14 000 komentářů. Mé videjka jste sdíleli 62krát a to bude asi všecko k tomu, co jsem tady chtěl přečíst z těch statistik, takže chci vám strašně moc poděkovat, jste super komunita, super fanoušci a nesmírně si vás vážím. Bez vás bych byl asi nic, ale s váma jsem rád. Jsem rád, že jsem začal točit na YouTube, jsem rád, že už jsou to přes 2 roky, co to tady společně táhneme a doufám, že ten 3. rok bude ten zlomový a přesáhneme konečně těch 1000 subs. Momentálně jich máme nějakých 980 a po novém roce bych chtěl udělat nějaký livestream, takže se určitě čekujte můj facebookovou fanpage Hoznerchlpe YouTube, kde si to společně nějak domluvíme. Příští stream, který bude taky legendární. Tak a my už to nebudeme zdržovat, chtěl jsem vám to takhle jenom všechno povědět, jinak kdo ví, kdo neví, tak teďka byly tady takový menší na mě hejty ohledně Cookieho, jak jsem napsal Robovi pod status, že bych chtěl třeba postavu do videjka, tak jsem si chtěl fakt jenom půjčit do videjka, abych z toho natočil, neměl to být žádnej jakože jsem žebrák a takovýhle, nemám to zapotřebí lidičky, já to nemám fakt zapotřebí a jestli si myslíš, že mě nasadne nějaký Cookie 17-letý klučina, tak je na omilu. Já toho týpka taky už neřeším. Jsem rád, že mě sdílel, děkuju mu moc za to, ale už je taky neřeším. Stoupil ti to strašně do hlavy, že máš 10 000 subs. A já to tady nebudu to tady komentovat, zbytečně by tady byly pak komentáře a hejty a klidně, ať pošle army. Prej mě zničí, tak uvidíme, jestli mě zničí. Jestli mě zničí, tak mě zničí, tak budete mít dalšího let's playera ze Shakamine. Ale mě to fakt nevadí. Je mi to jedno, nebudu to řešit, tady ty kauzy, fakt je to jenom kvůli tomu. Ale skválně na mě nechtěl natočit reakci, protože věděl, že by mi tím akorát nahnal views a odběratele. Takže, dobře ty kugy. Tak, a jdeme na podzemka, jdeme se na to vrhnout. Dáme si ze začátku jen tak sklídečka démonický portálek, který samozřejmě zase nedáme. A já tady budu muset, já tady vyházím ty většina, ty drahokamy naštěstí. Ty stejně potřeba nebudu, tohle to všechno vyměním. Zruším elík na štěstí a nasadím tam okřídlený. A teď se budou dít věci, lidičky. Teď se vylepšíme, já myslím, že je důležitý, abych měl co nejvíc intky, takže dám všechno do inteligence. Všechno, co jsem si tady šetřil takovou dobu. Tak všechno dám do inteligence a půjdeme se zkusit zdolat 3610 a tohle by taky mohlo být na 600. Ne, já jsem to překlikl, 611. Tak 620. No, tak 3619, inteligence 12620. Výdrže, to si myslím, že je hodně luxusní. Tady si dáme ještě ten portál. Zkusíme to trošku zdolat. Dobrý, tak trošku jsme mu brali a jdeme na to. Jsme 239. pozice, asi první, co bych měl zkoušet, budou věže. Tady se nejsem ještě vylepšený u Marka, ale to nevadí. Já si myslím, že i tak bychom mohli zkusit sundat veselýho draka. Já doufám, že vás tady ten speciál bude bavit. Říkám, nevím, jestli něco sundáme, ale chtěl bych, protože je to prostě silvestrovský a vánoční speciál v jednom. Netočil jsem žádný speciál pro vás, tak aspoň takhle vám to chci odvděčit a je to dole. A věcička z vel... Oh my god. Luk ze slotem na 300 na Kunikundu. Tak, to je luxusní. A je to ta nová zbraň, tyjo, tak tohle bych měl na Lukařovi, tak by to bylo úplně top.
Tak ta je hodně luxusní, lidičky. Hodně luxusní, a když tam dáme drahokam na výdrž, který tam určitě vložíme. Když já mám takuníku, kde má výdrže 3 to, to bych chtěla spíš na obratnost. Ale já tam dám třeba teďka tenhle ten drahokam, aby jsme to nějak využili, a pak tam dáme, až mi padne, tak tam dáme nějakou natu. Jinak je ještě epic event, takže si zkusíme jen tak ze srandy, když je ten speciálek, proklikat chvilku čarák, kdyby náhodou padla nějaká nová věcička. Čekáme na nějaký první epic, který padne. Všechno na 500, ale je to bez slotu, takže to je na prd. A jdem se vrnout dál, 94. věž, což je Štrapatý Honza. Honza Štramák, který ho asi už nesundáme, protože protože ten už má idole. Oh my god, ta Kunikunda, když zabere a povede se jí takovýhle halus, tak je to úplně top. Takže Štrapatý Honza, 386. level, je taky down. Získali jsme z něho věc na vara. A je to na sílu a to se mi asi nebude. Jo, hodí. Tak jo, tak je to lepší. Což je super, tohle můžeme vyhodit. A my jdeme teda na 96. věc, což je Děda Mráz. A ten už asi nepadne. 42 milionů. Zkusíme to na pár hubek. Říkám, je to pro vás speciálek, takže nechci tady nějak být nějaký, že by si budu šetřit houbičky, cokoliv. Prostě chci si to s váma užít. Třeba je tohle to poslední videjko, co jsem vůbec na tomhle kanále natočil, já sám nevím. Uvidím, co se teďka bude vít po novém roce, jaký na tohle budou ohlasy a tak. Takže pokud chcete, abych dál natáčel a dělal dál série, tak určitě dejte tomuhle tomu videjko like a napište nějaký komentář. Třeba co bych měl zlepšit a co bych mohl udělat líp, tak mi to všechno mi to napište, kde dělám chyby a tak, ale myslím si, že od té doby, co jsem přesáhl těch 300 subs, tak jsem se pak neskutečně zvedl, neskutečně jsem se zlepšil a myslím si, že teďka to už ta kvalita už je hodně nahoře a samozřejmě to může být lepší. Ale já jsem už s tím spokojený, takže fakt vám děkuju moc všem 820 fanouškům, kteří si na tohleto videjko třeba kouknou, protože mi dali odběr a děkuju moc. Tak Děda Mráz, jak říkám, dneska mi je to asi jedno, kolik tady utratím hubek, ale Děda Mráz, dědovi už se nějak moc nechce. To už si myslím, že bude asi plejtvání za chvíli, těch hubek, protože to ještě je to 388 a... Vždycky mu zběde tak 37 mega, no, na to se bude muset počkat asi po novém roce, ale nevadí, sundali jsme tady dvě věže, což je zatím hodně velký úspěch a my se přesuneme. Zkusíme východéros párkrát. Párkrát to zkusíme zdolat. Ale myslím si, že tam taky nemáme šanci, protože... No, to je 370 prostě a... Bude tomu vždycky 10 mega. 13. 13. 16. No, to nemá cenu. A další, co tu je Stínej svět. Kde máme slepýho vrhače nožů, který by mohl být konečně down. Viděli jste to. On mi dá kritik za 12 milionů. A zbyde mu 824 tisíc. To není možný. Napište třeba nějaký dobrý momenty, co se mi v těch videjkách staly. Nebo co chcete, aby bylo v takovým slideshow, který chystám po novém roce. Jestli mi potřebujete něco sdělit, nebo mi chcete... Idola. Yes. Teď jsem chtěl říct, jestli mi chcete půjčit třeba postavy do videa a bych z nich mohl třeba spláchnout a tak, tak není problém. Určitě nebudu jako nějaký kvistík, že to budu čorovat nic takovýho, protože to taky nemám fakt zapotřebí, mám na těch postavách dost hub a vy víte, že nejsem žádný čorkař. Takže asi tak, takže jestli byste chtěli mít postavu v mým videjku, tak není problém, domluvíme se na té facebookové fanpage, kterou mám. Na to jsem si tu facebookovou fanpage nakládal. Takže tak. No tak to je asi horší. Tak, co tam máme dál? Tak slepý vyrače dole, tak teď tu máme Gnoma Liliputa, což už je 376. Ale když nám nebude dávat kritiky... No, tak uvidíme, jestli padne. Ještě na to máme, tyjo, 19 houbiček minimálně.
Takže ho zkusíme na těch 19 obyčejně klikat, ale já už si nemyslím, že by tady ten měl padnout. Tak pojď, teď. Teď prosím, nedej kritik za 9 mega a je dole. Je to dole. Další cirkus down. A je tu Rudolfův opasek. Asi jsme level up 343. Já jsem si nikdy jsem v shakeu nevěřil, že bych dosáhl třeba 350. úrovně a ono se to skoro blíží lidičky. A je to úplně neskutečný. A my máme ještě 17 houbiček na to, aby jsme zkusili sundat vousatou dámu. Což se můžeme o to pokusit, ale uvidíme, jak bude teda vousatá dáma proti. To já už dávám Když dám ty kritiky za 10 mega. Jo. Ukažte, jak vrátá nová zbraň. To je úplně luxus, ty lidičky. To je fakt úplně luxusní. Mega. Fakt mega dobrá. No. 7 milionů. To není možný. Tak, teď to musí padnout. Je to down. To je další. Cirkus je dole, to není možný lidičky. To je speciálek vymazrený. A je to jenom pro vás, jenom pro tebe, ty, který se na to koukáš. Je to jenom pro tebe. Wow. Ale to se nám taky nebude hodit, protože tohle se nám určitě nebude hodit, tamto se ještě nechám. A zkusíme teda i šílenýho žonglera, máme na něj 14 hub. A on padne na první pokus. Tak to si ze mě děláte už srandu. A padne hůlka, kterou já mám berlu. A padne na štěstí, to si děláte ze mě srandu. Na co mi bude kurva štěstí, šejku? Tak to je dost shit, ale nevadí. Sundali jsme i pátý cirkus a teď už to máme šestý a to jsou siamský dvojčata a ty už půjdou podle mě hodně těžko. No, 11 milionů, což nějaký zkusíme nějaký Deutschland pokusy se dělat takhle, myslím. No mezeníkama, ne, mezeníkem se dává to. No ale nejdou, siamský už nejdou. Siamským už se moc nechce, no. Jo, posledních 5 houbiček a jsou dole. Je to dole, lidičky. Další cirkus down. A luxusní ty. Škoda, že nejsou se slotem. Ale já si myslím, že máme zase level up, už jsme 344. Takže jenom z S12 to luxus. Jsem mega moc spokojený zatím, jak to padá. A na ty 4 hubky zkusíme ještě šprýmaře Bronka. 16 houbiček si tady nechám a uvidíme teda, jak já to budu mít dál s natáčením, jestli z té postavy budu dál točit aktivně, což rozhodnete vlastně vy, buď tím, že dáte like a nebo popřípadně napíšete teda ty komentáře, protože fakt nevím, měl jsem teďka fakt hodně špatnou náladu, neměl jsem vůbec chuť na točení a já doufám, že mi to zase vrátíte tu chuť točit pro ty fanoušky, pro vás točit, protože to je to, co mě žene dopředu. Já si tady hodím na 621 inteligence to. Zkusím někoho sundat fanence. Co jsem tak zkoušel, tak bychom se taky mohli trošku posunout v... Oh, sokra, my jsme nedali 340, tak to už je špatný. Tady všechny takhle sundáváme. Já bych si chtěl trošku posunout v síni slávy. Nebejt na 230. místě. Tohle, to je stejný level jak já, o level mín, tak kdo je lepší? Tak jsme lepší. Teď tu máme samý lukaře. A jeden má víc obratnosti než druhý. Já bych řekl, že ten s tou Lost and Crew, tenhle, že ten bude v pohodě. A toho jsme právě nedali. OK. Takže 239. jo. My se potřebovali někoho sundat s tím. Někdo to tam nemá co dělat. Ne, říkejte, že nedáme tady Milka. My fakt nedáme. To je 321, jak nemůžu dát 321 lidi? Kde Fredo? No tak ty půjdeš. To je vždycky jednoho zvám. To je takový syně, ten má víc štěstí než rozumu, tenhle ten týpek.
Já tak já jsem myslel, že jsem se teďka spíš propad. Já zkusím ještě Defredo. Ne! Zase jsem to podělal, takže jsme... Nacházíme se, takže jsme se podle mě buď propadli jsme se asi. 239, tak jsme se trošku vylepšili. A z této postavy to bude všecko, ne, nebude to všecko, ještě si v tomhle tom speciálku z této postavy spláchnem a já zavřu oči, je to Aura 25, takže 100% epic. Jsem zvědavý, co mi padne lidičky, já zavírám oči, už splachuju, vy víte, co padlo, já to jim právě teď. Aha, fail, ozná roku fail, ona ještě není plná, tak to byl dobrý luck. Tak nevadí, tak z toho bude samostatný videjko zítra, aspoň se budete mít na co těšit. A my se přesuneme na S21, na mého druhou postavu, s který jsem aktivní, s který točím, je to 308. Všichni znáte z videí. A tady to by to mohlo taky dneska popadat. Takže my jdeme do věží. Jdeme si vylepšit věže. Jo, tak tady jsem si hodně dlouho nevylepšoval, no. Zkusíme Hubecáhl, která vůbec nejde dolů. Mhm. Tak s tou asi budou problémy, ale podle mě bychom mohli sundat... Haďáka sundáme, tak to je. Teda nesundáme, ale 13. patro. Kladivář, no. Tak ten asi dám nepůjde. A tady... Doly slávy tady podle mě budeme hodně sundávat, no. Vidíte, 312. Což se nám úplně hodí. Pak tu máme trosky Gnarku, Obluda, taky down. Pak je tu kdo, Vykradač hrobu, taky down. A desátej, nemám místo v inventáři, takže si budu muset prostě a jednoduše přesunout věci do věže. Takže to uděláme. Dáme tohle dáme sem. To by mělo být lepší, ne? No, každopádně tohle bude lepší, podle mě, protože ten mám. OMG, mě vždycky padnou věci, které jsou prostě horší, nechápu. A já nevím, ono to nejde proplachovat, ne lidi, nebo jde? No, jasný. Takže to můžeme vyhodit, tohle nevyhazovat, to ještě půjde, tady ty epiky všechny půjdou ještě propláchnout, to je 5 epiků. Tak máme dvě místa. A jdeme na to dál. Jdeme dát vůdce loupežníků. A je down. A zase boty na všechno. Na válečníka, nechápete. Prostě nechápete. Tak teď dáme svůj. Down, zbraň. Super, se slotem. Mega. Tu si jako rovnou nasadím, protože ta bude určitě lepší. 572. Není. Fora není lepší. Co si děláte srandu? 180. Ona není lepší. Tak nic. Tak to taky můžeme vyhodit. Ty boty se ještě nechám. I když ty boty asi taky můžu vyhodit. No nevím lidi. Jo. Ty boty taky vyhodím. Tak. A jdeme dál. Jdeme na... Piráta Temnovousa, Pirát Temnovous. Pojď Temnovousku. Všechno 280, zase rukavice. Tak je asi vidět, no konečně nějaká normální zbraň, ale zase bez slotu, bez ničeho. Takže nám je úplně co? Na prd. A tohle to vůbec nedává levly. Tyhle ty. No konečně, hustou bratku, tu si necháme, protože má ten slot. Tohle bude horší, tohle už nechude. Tohle hodíme do prčic, jdeme dál. Jdeme na zlovolnýho hrůzokrálíka, který taky padl. Lidičky, skválně, kdo mi napíše, kolik toho padlo. Protože já si myslím, že tohle už se dlouho nebude opakovat, takovýhle speciálek pro vás. Je to vánoční a silvestrovský speciál dohromady a zase něco padlo. A já jsem to překlik tak rychle jako Deutschlandebahn, že vůbec nevím co. Jo, tak ta čepice se bude hodit, určitě. Tak to padla zrovna hodně dobrá věc. A já teď budu muset už něco
prodat a prodám tohle, protože to je na prd. Tak. A my jdeme na Piráta krvavýho nose, vypadli na kouzelníka. No. Tak to nevím. To padlo tohle, jo. No jasný, je to no, na maga. No tak to není lepší. Tak to taky vyhodíme, to bylo kde? Tady. A tohle tam necháme. Uvidíme, co padne teďka z 9. z 10. chobotnice. Bodky, zase bodky. A my víme, že bodky už jsou napřed. Jdu už jsou, no ty už jsou skoro 300, jo. To už začíná být dobrý. A boss! Boss, vůdce pirátů! Pan boss a s bossami pradly taky bodky na všechno 302 a je to ze slotem, takže to už bude lepší. No my jsme si dokončili, co máme otevřený. A teďka budeme muset čekat na klíč, takže to bude až nějakým příštím speciálu. Já zkusím teda ještě toho, na pár hubek toho kladiváře, protože mi to fakt teďka chytlo nějak ten shake, brutálně. Tak to zkusím. Já tady mám všude na obratku. Nevím, zkuste mi třeba, co mám zlepšit, jestli mám vyměnit ty drahokamy za nějaký jiný. Určitě mi napište, raďte mi, je to o tom, abyste mi radili, proto to točím ty videjka, abych měl tu komunikaci s tou komunitou, což mě na tom nejvíc baví, takže mi určitě pište, že mám si večer co číst, když jdu tady spát, úplně si čtu všechny ty komentáře, co byly pod těma videama a chci udělat teďka nějaký dobrý reakce na to. Takže určitě, máte se na co těšit, do nového roku toho chystám hodně. Ale bohužel je to jenom na vás, jestli se nakonec rozhodnu, že pokračovat budu, tak vyjde druhého první videjko z V14 nebo z řeckého serveru a jestli skončím, tak vyjde nějaký konečný video, kde třeba smažu účty nebo něco takového, uvidíme. Ještě si to nechám projít hlavou. Tak, tady jsme teda skončili, tohle si tam, to si nasadím pak po videjku všecko a my se přesuneme na naší další postavu, co se jeho zná Rock TV. Z V14, náš nejnovější postava. Bohužel, jak jsem říkal, z toho 1, 2, 3 Play Games mi tu postavu ukradli. Bylo to asi, že jsem to měl v livestreamu a někdo mi věděl heslo, takže mi to ukrad, ale nebojte se, od slona už mám slíbený, že to dostanu zpátky. Akorát ještě budu se počkat, teďka mi pošlou, až mi pošlou nový heslo, protože jsem jim posílal platby, který jsem na tu postavu dával, takže není problém. A tady se musíme mega posunout, lidičky. Tady jsem si to hlavně šetřil, protože tady, hele, podívejte se, Daniel je 70, s tím bych chtěl začít bojovat, ale Vláďa je 42 a jsem dokonce horší level než on. A my spolu máme tu challenge, kdo dá dřív 200 level. Takže tady to teďka jdeme rozbít. Tak, hrůzná tarantule na první. Zdar, myslel jsem, že mi to dalo, že mi to dá aspoň level, ale dalo mi to prd. Tohle jsou asi na prd, ty, že jo? No, jsou. Věci. Tak jo, pak máme surový lupiče. Aha, to už nedáme. To si děláte srandu, že já nedám 46. Ne. Lidičky, ne. Tady je 38, tak ty jsou mě. Yes! Na 300, ty je to ze slotem, no tak to je mega. Yes! Všechno 46, tak to se hodně hodí, až do toho dám ten drahokámek, jak to bude pecka. Tak tady je 44 a padlo to a boty se slotem. To si děláte srandu, lidičky, tak tady padají úplně brutálně dobrý epiky. Teďka, a to je úplně mega. Down, taky down. A my budeme za chvíli 43. Ne, tak sukubu už nedáme. Smrtku, no tu bychom měli dát. Kostěnýho válečníka to stejný. Ha! Nová zbraň! Děláte si ze mě srandu, tak tady to padá, akorát bude horší, no, protože... Protože je horší. Mr. Voodoo! Voodoo taky padl. Masitý golem bude down. Pán temno bude down, a co to bude za epic? Žádnej, protože down nebude. To ten by bylo hodně dobrý, kdyby padl. Větrný elementál. Ten asi nepadne, no, to je to nejtěžší, to už je 52. To ani zkoušet nebudu, ale ten pán temno, kdyby ještě padl. V tomhle tom nejnabitějším speciálku, který jsem pro vás mohl natočit, je dole. A padlo, no, náhrdelník na všecko. Ne, ne, prsten, všechno
No, to nevím, jestli je lepší. Ale jo, to si necháme. Tak si vylepšíme trošku tu. Tady v cechu budu asi, že jsem teďka všechno zdolal. No. Takže to je určitě dobré. A tady dáme nějakou arenku. Tady třeba Mike. Ale nedali jsme Mike, nevadí. Teď se mám hospodu, dneska tady chci vody 300 touhy, uvidím, večer jdu do práce za 2 hodiny, tyjo, musím to jít renderovat to videjko. Lidičky, já se s váma loučím u tohohle z toho speciálu, doufám, že se vám líbil, že zanecháte like, popřípadně odběr, pokud nemáš, tak ho určitě dej. A budu moc rád, když napíšete nějaký komentář, proč bych měl pokračovat v natáčení na YouTube, popřípadně co se vám na vás líbí, co se mi na mě nelíbí, co byste chtěli, abych změnil. Vezmu si to k srdci a uvidíme se teda buď u dalšího videjka, nebo u konečního videjka, kdy ukončím tuhletu YouTube kariéru. Takže se mějte lidi a u dalšího videjka na viděnou, zdarec! Jo, a ještě, abych nezapomněl, přeju vám šťastný nový rok, ať se vám všechno vyvede v novém roce. A mějte se rádi, už končím, zdarec!